Když já bych se hrozně ráda učila. Ale já prostě miluju ten pocit, když se otevřou bramburky a rozjede se disco. A za chvíli nám bude 18. No, bane, musíš jít prsta, že jo? Ale zase budeme moct chodit pařit každý večer. A nebo se pářit každý večer. A ten můj první musí mít hustý černý vlasy. No ten můj taky, no. Mít své plány je fajn. Nenechte si je překazit. Přijďte na očkování proti karcinomu děložního hrdla a získejte od nás třetí dávku zdarma.